Žádná slova ani obrázky nejsou schopny nahradit vaši návštěvu na místě samém a vidět pozemky na vlastní oči. Nebudu vás rušit svým komentářem v pohledu na tuto jedinečnou nabídku, ať se můžete zaposlouchat do zvuků, které kouzlí příroda a její obyvatelé. Tak co říkáte na tento pozemek s jedinečným výhledem? Stane se vaším novým domovem? Zavolejte mi ještě dnes. Rád vás tam dovezu.